Ahoj, děti. Probíráme stranu označenou O, prázdný čtverec, a pustíme se do druhého cvičení. Vy mi prosím nyní přečtěte zadání. Mhm, dobře. Přečti řádek. A já když si ten řádek prohlížím, tak vidím O takhle před tím obrázkem. Jak se to čte? Podíváme se na interaktivní cvičení. Tady je to O, pod ním vidím motýla. Jak poletí ten motýl? Poletí, jako by ta kytička byl ten obrázek. Takže dohromady. Mhm, takže já to přečtu, pomůžu si. O čem je tahle ta pohádka? O budulínkovi. Ano, nadechl jsem se. A dupnul jsem hlasem na to O, abych to přečetl dohromady. Takže ještě jednou. O budulínkovi. Tahle ta nadechnu se. Operníkové chaloupce. Ještě jednou to zkusíme. Nadechněte se. Operníkové chaloupce. Výborně. A tady ta pohádka je o čem? Nadech. Očervené karkulce. Ještě jednou si to zkusíme. Očervené karkulce. Tak a ještě tady máme, mh, tohle si možná někdo nepamatuje. Uvidíme nádech a osmolíčkovi. Zkuste to ještě jednou, kdo si nezapamatoval, nebo nevzpomněl na tu pohádku. Osmolíčkoj, Výborně. Takže jsme si to vyzkoušeli. Teď si vemte záložku nebo možná lepší bílou pastelku, abyste si mohli ukazovat ty obloučky. A společně si ještě jednou přečteme ten celý řádek. Snažte se se vždycky tady nadechnout předtím, abyste tam mohli hlasem dupnout. Jo? Tak jdeme na to. O budulínkovi. nádech. Operníkové chaloupce. Nádech. O červené karkulce. Nádech. smolíčkovi. Výborně. Takže teď jsme to přečetli společně. Vy si přerušte video a zkuste si to ještě jednou. A vraťte se, máme tady ještě jedno interaktivní cvičení, tak to zkusíme ještě s ním. Tak přerušte video a nacvičte řádek. Výborně, děkuji. Sliboval jsem interaktivní cvičení, tak pojďme na něj. Bude se nám tady to objevovat, takže já to dám rychlostí dvě a přečteme to společně. Obudulínkovi. výborně. Tak nadechněte se osmolíčkovi dohromady. Nádech, o červené karkulce. Nádech, operníkové chaloupce. A teď úplně sami. Výborně, pěkně dohromady přečíst. A ještě tohle. Fajn, takže jsme si nacvičili tenhle ten řádek, kdy je o takhle před tím obrázkem a čteme to dohromady. Takže ještě jednou přečteme společně. O budulínkovi, operníkové chaloupce, o červené karkulce, osmolíčkovi. Výborně a teď to prosím jděte ještě někomu jednou přečíst.